krásných spostů, vidíme tedy jeho Škodu 200 RS, škodovinku s 2-litrovým motorem, nádherné kupátko. Pánové, vítejte tady v Mladé Boleslavi, když vy jste tady vlastně jako doma, tak se moc těšíme, že tohle krásné auto předvedete na všech vlastních zkouškách. Takže posilnění pro posádku. Je to potřeba. Thank you.
to jako... Houby nerostou jeden tahat. Ne. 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 Ne.